Takže čau lidi, vítejte u dnešního videa a dneska si ukážem, jak založit na Brawl Stars nový účet. Protože to chce hodně lidí a skoro nikdo to neví, nebo ví se to, ale moc víc než polovina lidí to neví. Takže takhle si dáme ty 3 čárky, pak tady dáme Supercell ID. Jo, takhle Supercell ID. Teď, tady se přihlásíte, já už tu jsem momentálně přihlášený. Pak si dáte takhle nastavení. Tady dáte logout. Ukáže se vám tohle, tak dejte confirm. A vlastně začne se vám načítat tohle, takže dejte play without. A jak uvidíte, já už tady mám rozehraný účet. Takže tady potom takhle můžete začít hrát, ono se vám to dá od začátku plně, já už jsem si začal tady hrát, takže takhle. A teď už víte prostě, jak si založit nový účet do Brawl Stars. Jo, mimochodem ještě jsem neřekl, že se snažím získat co nejvíc odběratelů, protože prostě teď už je to v dnešní době těžký a dost by jsem si to přál, jo. Takže to jen tak. A pak potom, až se budete chtít přihlásit, tak dáte zase Supercell a tady dáte Registrate a Supercell a přihlásíte se podobně jako do svého starého účtu. Takže to by bylo pro dnešní video všechno a zatím čau.